Tak, konečně to budeme mít z krku. Tahle soutěž byla mnohem větší peklo, než jsme si původně mysleli. Abych vás uvedl do děje. Po ohlášení soutěže jsem chtěl udělat hned asi týden poté video s vyhlášením vítěze. Jenže ouha, došel jsem za kolegou, který měl mít u sebe onen slibovaný kód. A co jsem nezjistil, že jo? Ten kód byl už víc jak měsíc prošlej. Takže co teď, zrušit soutěž nebo dát něco jiného jako cenu? To se mi úplně nelíbilo, takže jsem začal schánět všude možně jiný kód. Mezitím se do toho musel ještě udělat nespočet recenzí, ale nakonec tady přece jen kód na Division 2 pro počítače mám. Takže dost už výmluv, prostě máme konečně jiný kód. Měl by být tentokrát i funkční. A přejdeme hned tedy na náhodný výběr výherce. Vytáhnu tady z kapsy telefon, odemkneme, můžete vidět, že tam máme stránky s náhodným výběrem komentářů přímo z YouTube. Já tam jenom vložím odkaz na naše video. Se soutěží samozřejmě, mezi tím se nám vygenerují všechny komentáře, nad 400, každý chtěl Division 2, dáme start, náhodný výběr, už se to tam všechno sjíždí a to je výherce, Jakub Stránský ve Washingtonu DC, správná odpověď, takže je to tvoje. Gratulace k výhře v soutěži, na kterou si už určitě zapomněl. Kód ti zašleme pomocí soukromé zprávy přímo tady na YouTube. V případě, že se nám do 5 dnů neozveš, tak vylosujeme stejným způsobem někoho jiného. A to by bylo pro tohle video už všechno. Hra snad najde konečně svůj domov a já si příště podobné soutěže mnohem lépe promyslím. I když se nám tu pořád válí fyzický disk posledního Call of Duty pro PlayStation 4, ale o to asi nikdo nestojí. Že ne?